Takže ahoj, já jsem Pepíček a dneska tady pokračování z naší dovolenový 3, tady společně s mamkou, ahoj. Čau. A dneska je to po těch vajíčkách, jak jsme minule viděli, takže nakonec jsem to zvládlu, naštěstí. A teď tu budeme mít utíkání před T-Rexem a je to v podstatě ta maminka těch třech vajíček, se který nás jsme minule utíkali. Takže můžeme jít na to? Jo. Tak jo, tak jdeme na to. Mami, a teďka si musím dát rozcvičku, jo? Dobrý. Bla, bla, bla. Tak jo, mami, takže... Já? Asi... Poběžím. No, nepoběžím, ale mami, já bych doporučila Já nespím, jsem zůru. Neběžet, ale přijde mi, že... Sprintovat! Mami, asi naštvaná. Podle mě ne. Co to ještě zpívá? Tak skákej. Pozor. Kdy nemáš skákat do díry, máš utíkat. Byl checkpoint? Přijde mi, že jo. To je úplně od začátku. Jo. Zatím mě ještě nekouše. Dobr asátek. Proto máš skákat. Vybruje ten... Tak a hop! Ovladač. Jo. To, hop! Jak vždycky zařve. Pozor, díra, hop! No. Dobrý. Dobrý. Hop. No tak to... No. Jaký trojúhelník, proč? To je to rychlý uhejbání, to ale... To je ten uhejbání, ale ty uhejbneš do díry, tak neuhejbej. Já jsem vždycky... Já pořád uhejbám takhle. Jo, takhle, že už to děláš, jo. Tak pojď. Vidíš třeba teď? Mhm. Kolika prachů? Jablíčka, viď? A jahůdky, tam byl i život. Jablíčko. Ty díry budou až za chvilku. Tam, tam, tam. Jde, oni se tu kuzlálí. Chce point. No, bezva, dobrý. Chce point, mami, pomoc, dobrý. Pojď, máme naštvaná. Utíkej. Dobrý, utíkám. Hodně manévru, udělej. Mám to připravený. No, vidíš. No utíkaj. Co tě mě netrefila? Trefila tě něco. Mám diamond. Jo. O, za chvilku kousne. No, pozor. Utíkej. Když on tam něco kecá, nekecej a utíkej. Já jsem přeskočil checkpoint. Hopík! Já jsem přeskočil diamond! No ale tak... Tak znova si ho dej. Dobrý, mám ho. Hop! Ježišmarja! Nahoru prosím tě, ne dolů. Hop! No. No, já jedu, si tu jedu. Jo, ty ryby tam. A ona musí běhat. Kdyby tě kousli, a já si tu jenom slajdu. Ty bláho. Mám to, dobrý. Ty jo, jsi dobrý.
Pěkně, pěkně. Hopík, hopík. Dobrý. Ty ještě, že může skákat přes tu vodu, hop. A už ho nikdy nikdo neviděl. Aha, my nemáme na ty. Nic. Nemáme penízky? Nemáme co kupovat. Jo. Jen diamondy. Uh-huh. Ale ty jsou u nás. Tady jsi byl úplně vystrašenej. Teďka myslím, že budeme hrát za baka. Pozor. Já dávám pozor. Poslouchám ten příběh. Fuj, ty pavučiny tam. Jo, počka, tyho máme ho. Tak, hrajeme za skreče. Chvilku. A mi koukej, co dělá. Vidím. Tak tady skoč. A ta druhá hnědá. Co děláš? Ta druhá hnědá. Šmarja, za to budeme hrát, myslím, potom. Dělá bekl. Bože můj. A zdravu dělá do díry. Tak, znova. Kopačka. Hača. To máš ještě ty, no. Levo. Tady se strašně hýbe ta kamera, to mi úplně strašně vadí. Ty skoč asi. Diamond! Jo, a teda tam jenom časově, viď? Vždycky chvilku. Jasný. Máš mu skočit na hlavu. A jo? No ale pak musí skočit dál. Ježiši. Tak hop nahoru. Nevychovanej. Už ho budu mít, mami. Mhm. Nechytil. Mhm. Počkej, tam se do cvičku. Tak byl. Tomu se prosím tě vyhejbej. Pozor! Já sradu! Nekřič, vyhejbej se tomu! Vyhejbej znamená, nenech to na sebe spadnout. Tak. Pozor na něj. No. Dej mu kopačku s otočkou a je to. Máš poslední život, jako. Takže neriskuj. Poj. Já to na něj nedošáhnu. Čeho, mimo! Opatrně, máš jenom jeden život. Tady bude, myslím, jahoda. Proč tam tak zmateně skáčeš? To říkáš furt a přitom neskáču. Ty ale vůbec neskáču. Úplně neschopný. Aha, já to nemám zapojit. Teďka to půjde úplně na pohodu. Mm-hmm. Čau, Nimo! Máme 50 korun. Máme obří třešnička. Já jsi to zvětšil, jo. Pozor na něj. Jdeme pro obří třešničku. Máme obří třešničku. No to je právě výhoda, že nemusíš být až tak blízko a dostaneš je. Co děláš? Bože můj. Ale proč to děláš? To jsem jako zase tady. Ano. Zabiju tě. No ale máš aspoň doplněný život. Hm. Co?
nevidíš? Ne, já koukám. Tak se podívej. Já koukám přes ten foťák. A co mám vidět? Hop nahoru. Jo, jak se plíží, jo? Ne. Přijí to asi o životě, všechno má doplnění. Jo, huska! No, a málem si umřel. Umříš, hal. Ale nevadí. Se jenom umříš, hal. Hej? No. Ale on mě zvedělal! No, ale už jenom to, že byl u něj blízko. Nevychovaný. Tak on má ten roh, takže se na něj vlastně opakovaně napíchával. Co se rozčiluješ? To ti myslím nepomůže. Aha. Zmiz, alebo tam toť. Boink. Boink. Ne, mě se tohle dobře drží. Dej mi to. Normálně klid. Dej mi to. Tak už přestaň. Dej mi to. Přestaň. Vem ten joystick a hraj. Ne. To furt budu umírat. Tak Gabi, pozor na to skákání. No. Prostě neumí běhat. Co to je? Z něho skočil. Jak to jde? To tam je nahoře. A hned hop, tak. Že tam bylo vpravo nahoře. Tady už je začátek asi. Co tam je někde ta mezera? Ty jo, to jsi měla akorát. No. Tady na tu hrušku se asi nedostaneš. Tak proč jít tam dolů? No jako nevím jak. Nevím, jak se na ní dostaneš. Kde jsi? Jo, tady. Co to? To je neviditelný. Dupin si? Pozor!
No a tady jsou ty hopíci. Ty listy skákací, no. Tak opatrně, v klidu. Tak. Bezva. A tady pozor, tady bude házet. Tady pozor na něj. Ještě ho kopni. A nebo tak. Tady pozor, v klidu. Opatrně. Dej mi to! Přestaň na mě řvát. Dej. Já bych to rozmátil. Proč? Jo, a já to s tímhle joystickem neumím. Jak se zaostřuje? To asi nezaostříš tady. Mami, točíme 15 minut a no 16 minut. Pojď sem. Jak aby to bylo? Dobrý. Jsem se bála teď. Proč padám na zem? Já jsem upadl. A se můžeš objednat novej ten odvalač. No, tak se nevstekej, aj to ne. Prostě jdi a skoč. Jak jako nevstekej? Jsi to přiblížil nebo co? Hezky. Pozor! A člověk dělá pořád ty stejné chyby, viď? Tak a v klidu. Tak tady, pozor! Tam bude ten diamant nahoře. Hop. No, tak pozor na něj. Tak, bezva. No, bezva. No vidíš, nebylo to tak strašný. Je. To tady ukončila. Takže tady my uděláme zase další pauzu. A budeme točit další. Jo? Tak zatím. Takže ahoj.